můj setup 2025. Tak možná spoustu z vás zajímá, jak vypadá můj setup 2025, tak si ho dneska ukážeme. Tak, dobrý. Asi vás všechno zajímá. Takže hraju na notebooku, je to nějaký od Asusu, mám iPhone, takže mám tady nálepku. A taky tady máme v tom notebooku, je dá se říct, Intel Core i5 a GeForce GTX karta, nevím jakou, absolutně mám. Jo, tady mám takový čistič, klávesnici, jo, to vezmeš, čistíš. Nedávno jsem si to čistil, ale už to tak nevypadá. Tady máme hezký GameSir, ovladač funguje jak má, všechno to jede, funguje to, je dobrý. Mám ho už docela dlouho, asi už pár měsíců a můžu ho vážně doporučit. Potom tady máme tohle, to furt svítí, já nevím proč, absolutně mi to nejde. Takže to odpojím z počítače. A zase to zapojím z počítače z notebooku. No, to vždycky začnu svítit něco. A potom tady vypnout, že jo. Zase tady zapnout a jestli dám třeba na streamu, takhle se když na streamovat, jenomže moc obličej na streamu. Tak tady máme moji klávesnici, je to Dark Pro Fuji. Je dost dobrá, je to mechanická klávesnice. Má tu tady tyhle aqua switche. A můžu ji doporučit, mám ji docela dlouho. A je dost dobrá. Mám ji, myslím, že od tady těchhle minut, od Vánoc, co byly. A je vážně dobrá. Tady tohle tu myšku od Logitech G3, je to myška od Logitech. A je docela dobrá, můžu vám ji doporučit. Je to myška Logitech G305, jak vidíte tady. Můžete si tam nastavit, jakou sem chcete. Já osobně používám tady tuhle bílou, nebo co to je, takovou světlo modrou. Potom tady máme tohle. To je moje konzola, na které vždycky hraju FC25 FIFU, anebo na tom hraju Fortnite, když už mi to nebaví hrát na počítači. Tady máme můj mikrofon. Je to mikrofon od Jenky, je dobrý, jenom mě docela štve, jak se tady tohle furt hýbe. A jak když tady tohle k tomu dáme, tak to většinou od toho furt mlutí. Já to dám úplně k tomu a koukejte si, jakou mezeru to tam má. Já to chci dát takhle úplně k tomu mikráku a koukejte se, co s tím stane, no, tak to nevadí. Tady máme hezky, prostě tohle. Určitě všichni víte, že se to má dávat tady hezky ze spoda z toho stolu, z toho rámu tady. Samozřejmě, že jak jsem to objednával, že jsem nevěděl, že se to tam nevleze, takže a ještě mi tady vadí tady tahle skřínka, že, takže to tam ani nemůžu dát, takže já jsem to tam narval, ale nešla potom na to říct skřínka, takže jediné, co mě napadlo, že třeba tady tuhle skřínku vypáčit, dát jí do prdele a mít to tam, ale taťka řekl, že ne, takže mi tady udělal takovou šikovnou kulišárnu, než to moji kabelovku. Tady máme hezký jeden šroubek, tady mám druhý, jo, tady je nějaký plech, nebo co to je, tady je přestupek. A v tom je taková dírka, která je přesně naměřená tady na to. A tady máme ještě jeden šroubek, aby to pořádně drželo. Dá se to takhle vyndat, ale to moc nevyndávám, bo potom tam nejde někdy strčit, ale strčil jsem to tam. No a to je asi tak, no, není. Mám tady ještě můj monitor, není nějak dobrý. Je to 60 Hz monitor, žádný lepší nemám, prostě, a chci si kupovat, takže takhle. A to je asi všechno a čau. Jo, a jestli bych tě ještě teďka mohl poprosit o like a odběr, tady vám to dám na obrazovku, tak díky a budu se těšit na vás u dalšího videa. Čau.